co? Ale počkejte, já musím větší od těch počíčení. Ne, 14.40. 14.40, ne, 14.40. Stačí do toho. Žádná babička. Babička čekatelka. Čekatelka. Ej, ej, no, snad, no, snad něco uslyším. No, dejme tomu, no. No, no, co dál? No, no, máme tři čtvrty zpěv. Ano, ten nám mě zaspívá. Není tě slyšet! Teď mluví o té, co mluví. Jana. Jan odlevá. Tam má Karla Smutka za manželku. Teda ne Karla. Co jsme teď říkali, že je zmarnou? Kuku, dá boku. Kuku, videokamera. No. Videokamera Uta Vilašek, San Francisco. No to máte zašpívá, Karla. Já tak z toho mám. Ani. Dokumentace. Nebylo. To je pěkné od vás, velmi pěkné. Ta hostěny, kolik tam dala? Já jsem si ani nevšiml. Budeš mít hodně stříhání. Podle nálady, no. Ale já rád stříhám, já rád. Budeš mít hodně stříhání. Já vemu. Já mám na to nástroje, víš, dobré. Dobré nástroje. Myslím si, že to je dobře. Ale šoukat může být tak pár lidí. Tady se to střídalo jeden za druhým. A
dokonce. Jo, ahoj. Jsi policie? Megafon. Kurva, jsem si říkal, já jsem si říkal, že tady plovím. Policie! No tak, to nemá občanku ani jednou. Počkej, jsem to zasnul. Mám na tebe frouhlovi, rodíko. Zatykáš vám už, jestli zatykáš nechce. Vakcina je postavená dovol, kde? To jsi upekl? S kým? Ty máš tam jít nahoru, jsi taky muzika. Tam je občeslení. Jenom a co dáš? Video? Video? Ale hele, nazdar otíku. Pešťaku, ahoj. Tvory. No já to jako fotím, jako. Já jsem plagát. No tam. A není. Kdo mi dá? Kde máš ty? Vnučky moje. A ten malý aspoň. Pokračujeme s hlavou, která se vede You Upset Me Baby, John Bolanasa. I'm gonna make you mine.
jeho syn, jeho žena a tak dále, a dovolá. I saw her standing on the corner, a yellow ribbon in her hair. I couldn't keep myself from calling, looky there, looky there, looky there.